Doposud jsme se v sérii Obludné obludárium pohybovali většinou jen na souši. Dnes ale zamíříme pod hladinu jezer a moří a podíváme se na tamní život. Samozřejmě se i zde nachází mnoho zajímavých tvorů a kouzelných rostlin. Dnes se zaměříme na národ, který je nejblíže nám lidem. Je s námi schopen komunikovat, i přesto ale není společným vztahům nijak zvlášť nakloněn. Dnes si povíme vše, co víme o jezerních lidech. Než se pustíme do videa, chci tradičně poděkovat všem, co podporují tento kanál skrze členství. Stejně tak děkuji všem, co podpořili tento kanál pomocí funkce Super díky. Ještě bych chtěl říct, že chci poděkovat svému kamarádovi, který pro dnešní video nachystal několik skvělých ilustrací a pokud byste chtěli mrknout na jeho tvorbu, máte různé odkazy na jeho sociální sítě a jiné stránky dole v popisku a v připnutém komentáři. Kresbě se věnuje dlouho a pokud budete mít zájem o nějaký svůj vlastní obrázek, tak za nějakou tu korunu vám ho určitě rád udělá. Teď už se pojďme pustit do toho hlavního tématu. V originále Merpeople, český jezerní lidé, by se částečně dali označit jako mořské panny. Ty však bývají v jiných dílech vyobrazeny jako krásná téměř lidská stvoření, což s jejich podobou z Harryho Pottera příliš nekoresponduje. Mají místo nohou rybí ocas, vlasy ale mají zelené, kůže bývá žlutá, nazelenalá, dočervená nebo i nachová. Výšku mají podobnou jako lidé, častěji se ale dorůstají 2 metrů. Jejich pravlastí je nejspíše Řecko, kde žijí nejstarší vodní lidé s názvem Sirény. Odtud se rozšířili do celého světa, ba dokonce se některé druhy adaptovaly na sladkou vodu. Přestože drtivou většinu života tráví pod hladinou, jsou schopni se na určitou dobu vynořit a komunikovat se světem nad hladinou. Dýcháním však brzy selže a tak to nemohou praktikovat dlouho. Přestože jde o inteligentní tvory, stejně jako kentauři, jsou jezerní lidé na vlastní žádost v Británii klasifikováni jako zvířata. Nebyli spokojeni s tím, že by byli společně s nimi v kategorii osob upíři a ježibaby. Dokonce jsou ministerstvem klasifikováni jako nebezpeční. Poradit si s nimi dokážou jen zkušení kouzelníci. Otázkou však je, jak moc agresivní běžně tento národ bývá. Lidi totiž obecně neberou jako nepřátelé. Jejich společnost však funguje svým způsobem jako ta naše. Podobně to mají vlastně i kentauři. Jsou organizovaní, mají různé zákony a zvyky a vykonávají různá zaměstnání v rámci společnosti. Jejich příbytky připomínají lidská města, dokonce můžeme pozorovat ochočování dalších vodních tvorů. U nejedné chaloupky bývá přivázaný děsovec. Jejich největší vášní je umění. Věnují se architektuře, sochařství, ale především hudbě, kterou jsme měli sami možnost vyslechnout ve 4. díle. Nebo si alespoň představovat při čtení knihy Harry Potter a ohnivý pohár. Samozřejmě ale i pro jejich zpěv platí, že jej nad hladinou neuslyšíte, respektive mu nebudete vůbec rozumět. Jejich inteligence je srovnatelná s lidskou, jsou schopni porozumět našemu jazyku, avšak používat ho mohou jen pod vodou. Nad hladinou vydávají jen podivné skřeky, které se ale naopak dokáží lidé vzácně naučit a následně mluvit jezersky. Přestože si dlouhá staletí žijí odděleným životem od lidí, zúčastnili se jejich zástupci v roce 1692 sjezdu, kde se rozhodovalo o způsobech ukrytí magického světa. I později pozorujeme kontakty mezi vodními lidmi a naší rasou. Velmi zajímavý příběh čteme v 18. století, kdy se kouzelnice Mirabela Planketová zamilovala do jezerního muže z jezera Lemont. Rodina ji však v lásce bránila a tak sama sebe přeměnila v tresku a do jezera uprchla. V roce 1811 byl pak vodním lidem podruhé nabízen status osob. Při první příležitosti jim ho ministryně Elfrida Kegová totiž nenabídla, jelikož jezerštině nebylo rozumět nad hladinou a za osoby tehdy považovala jen ty, co dokáží mluvit lidskou řečí. Přesto ho ale v roce 1811 známých důvodů odmítli. Tím nejznámějším příkladem soužití pro nás bude jistě Černé jezero v Bradavicích, kde pod hladinou mají jezeřané vybudovanou svou metropoli. Důležitou roli hráli především při 2. úkolu turnaje 3 kouzelnických škol, kdy poskytli svou vesnici pro soupeření šampionů. Ani ve 20. století však nebyli jen uznáváni jako inteligentní tvorové. Dolores Umbridgeová se v rámci svých tažení proti křížencům snažila o jejich shromáždění a hromadné označkování. Plán však zrealizován nikdy nebyl. Celou dobu tu mluvíme hlavně o Británii, nicméně stejně jako třeba draci, i vodní lidé mají několik druhů. Nejkrásnější z těch, co existují ve světě čar a kouzel, budou nejspíše řecké sirény. Ty však zřejmě naplňují činnost, která je známa i ze starých řeckých bájí a pověstí, a tak je neradno si s nimi zahrávat. Známý je rovněž skotský název Selkies, neboli tulení lidé. Ti by údajně měli být schopni vstoupit na pevninu, kde jsou oslnivě krásní, po návratu do vody se ale změní zpět na tulení podobu. Zabití takového tvora pak vyvolá v místě jeho skonu obrovskou bouři, čímž jsou de facto chráněni před většinou útoků. Nezapomeňme i na irské panny nazývané Merrows, které mají poměrně krásné ženy, naopak ale muži příliš mnoho krásy nepobrali.
Tvrdí se, že nosí čapky, o kterou když přijdou, nemohou se již vrátit do moře a jsou odsouzeni k životu na souši. Poslední, co bychom asi měli zmínit, je to, že jezerní lidé v Bradavicích byli asi skutečně v přízni s obyvateli hradu. Nikde není žádná zmínka o nějakém konfliktu mezi nimi. Evidentně byly vztahy výborné především v době, když kole velel Brumbál. Tomu jistě pomáhalo to, že byl schopen komunikovat s náčelnicí i v jezerštině, což jistě pomohlo zajistit hladký průběh druhého úkolu turnaje. Ani obyvatele jezera však na Brumbála neměli špatného slova. Dokonce se při jeho pohřbu vynořili, aby vzdali hold tomuto mocnému čarodějovi při jeho posledním rozloučení. Já doufám, že se vám toto dnešní, řekl bych po dlouhé době kratší video líbilo a pokud ano, tak budu moc rád, když dáte like a odběr. Obludné obludárium se nám postupně vyčerpává a dost pravděpodobně to bude první série, která tak nějak skončí, protože o spoustě zvířat nemáme tolik informací, aby se vůbec dali takhle vyprávět alespoň nějakých 5 minut a to video mělo nějakou opodstatněnou délku. Pár jich ještě ale v záloze mám, takže nebude to snad úplně hned. Pokud už jste zvládli dát videu like a odběr, určitě nezapomeňte mrknout do popisku, kde najdete odkaz i na náš Instagram, kde přidáváme různé fakty a určitě tam budeme v budoucnu přidávat i nějaké zajímavé fotečky z nějakých různých Harry Potter věcí. Teď už mi nezbývá než doufat, že se společně uvidíme u nějakého příštího dílu buď obludného obludária, Potterovy hodinky, a nebo třeba magické sedmičky. Thank you.